další. Nikol nám předvádí šestiletého koně, tedy koně, koně síle, pohřebci, genius lisák, jistě, kdo se v Považině pohybuje, vidí, že tento kůň opravdu nezapře svého otce. A ze strany mámy je to velice důležitý, že to je léta působil na farmě Nemochovicích a jak se říká, vůbec nic nepokazil, ba naopak působil jako zlepšovatel skokových schopností. A jak jsem již předeslala, tato klisma pochází z chovu z Nemochovic a nyní je v majetku jestvíně. To neřeš, Andrejko, to neřeš. Ve finále, tak tady se mi zase tam vytraje.